Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Zkusíme si takovýhle náramky. Zkusíme tedy, když tady máme fialový, tak teďka si zkusíme modrý. Začínáme tím, že jdeme osmičku. Takhle hezky osmičku. Na osmičku si dáme ještě na jeden a ještě jeden, budeme dělat tluščí a ještě jeden a to už bude stačit. Někdo si tak může udělat ze 4, ze 2, z 3 to tady teďka nemám, takhle to vypadá ze 2 a ze 3 to vypadá takhle. Tady mám všechny naše náramky, tady je jeden schovaný. Jo a tady je takhle. A teď jdeme. Já to udělám háčkem, vy to můžete udělat rukou, prstama, je to jednoduché udělat. Spodní dvě, takhle, nabereme, dáme nahoru a zase druhou spodní nabereme, dáme nahoru a máme začátek. Tohle byl právě že náš začátek a jdeme zase dál. Dáme si tam třetí gumičku, dolní, a to dolní přetáhneme hezky nahoru a zase máme takhle. Takhle máme, dáme jeden, dáme dolů. Zase dáme jednu gumičku. Mami, je to prostě super píseň. Mám. A jdeme dolní. A jak jsem vám to teďka ukázala, tak pokračujeme až dokud vám ten náramek nebude. Nebo třeba když se uděláte mance, dokud nebude mance, jo? A nesmíš škrtit, že jo? Nesmíš škrtit, pak, to asi nemůžu říct, pak budete po něm nemocný, jo? Tak neškrtit. Když už vás... Darinka si dělá srandu, nebude to po něm nemocný. Když už vás bude... Tady ta holčička, co natáčím, tak ta si dělá srandu, nebude to nemocný. Jo? A když už to budete mít hotový, já to jako ještě nemám na svoji ruku, ještě to trošku dodělám. Musím zadupat. To je krásný. Teď to jako pustím hudbu, pak toho. Už jen 3% rychle. Maličké přerušení, takhle to má vypadat, až to prostě takhle bude. Vidíte? A my už musíme končit, takže dělejte to furt a musíte mít furt 3 gumičky. Hlásíme se vám na shledanou, zase příště. Jsme rádi, že se koukáte na naše video. A teď vám ukážu, jak se to zakončuje. Zakončuje se to. Tak. Vezmeme tu spodní, máme už jenom 2. Máme tam už jenom 2. Tu spodní vezmeme, dáme nahoru zase. A zase po druhý. Tu spodní vezmeme, dáme nahoru. Jo, utáhneme a vám to už bude. Teď nám to ukáž. Si to takhle hezky z jednoho prstíčku vytáhneme a předáme to na druhý
takhle je to nejlepší, když to takhle zatáhnete. Dáte to takhle. Vezmete si, Jo, a ještě takový ten druhý vezmete si esko a takhle ho tam na obě dvě gumičky navlíkneme. Tož samé uděláme na začátku. Promiň, že ti tam je vidět hlava. Nikde. To samé uděláme hezky na začátku. Takže vidíte ty naše náramky. Takže já, jestli chcete, pustím hudbu, než si to děláte. Dary, a teď nám to ukáž, jak to má vypadat. A měl by vám z toho vzniknout tento náramek. Takže